Prohráli jsme, takže určitě ty pocity jsou špatný, ale na druhou stranu dneska jsme hráli to, co jsme měli hrát už ty první dva zápasy. Ten výkon byl od nás dobrý, byli jsme za mě jednoznačně lepším týmem, takže věřím tomu, že na to navážeme, ještě k tomu něco přidáme a zítra vyhrajeme. Mm-hmm. Vidím dotazy novinářů. Roberte, zapněte si mikrofon a ptejte se. Ahoj, Jakube. Musím říct, je to hodně frustrující, že se bude hrát nejlepší zápas proti ním a stejně to nestačilo. Určitě je, ale na druhou stranu, teď jsem na to odpovídal, že já si myslím, že ten dnešní výkon byl od nás velmi dobrý, ale nevyhráli jsme, nechci říct, že jenom kvůli tomu, ale hodně to souvisí s těmi prvními dvěma zápasama, který jsme svým způsobem odevzdali a vůbec to nebyl od nás výkon hodnej playoff a teďka jsme to asi možná doplatili. Protože, jak jsem říkal, byli jsme dneska jednoznačně lepším týmem. Nechci vůbec snižovat kvalitu Boleslavy, mají výborný tým. Hrajou chytře dobře, ale dneska prostě si myslím, že my jsme měli jednoznačně vyhrát, ale asi jsme trošku urazili toho kvůli štěstí. Museli jsme si to asi protrpět, ale věřím a vůbec si nepřipouštím, že bychom zítra nevyhráli. Jsou zatím tím největším problémem ty přesilovky boleslavský. Si dali vám tři góly dneska, že? Když ten jeden poslední se tak nedá brát. Že? Boleslavy taky byly s tím problémy. Tak je to prostě ten váš největší problém s tou hrou? Tak samozřejmě není to příjemný, když jim to tam spadne z přesilovek a my se, dá se říct, trápíme. I když dneska už jsme si myslím, že si šanci tam vytvořili nějaký, ty góly nějaký jsme mohli dát. A bohužel prostě tak to někdy bývá, že nechci říct, že oni si to nevypracovali nějak jako dobře, že by to sehráli, ale víceméně oni to tam jenom hodí na bránu a propadne jim to tam, i když samozřejmě dneska to sehráli pěkně. Ale předtím ty zápasy jediní, co tak dělali, že střílili od modrý a bohužel prostě takhle se to někdy sejde, že jim tam spadne všechno a nám tam nespadne nic. Určitě to víme, ale babrat se v tom nemá úplně smysl. My jsme si k tomu už dneska řekli něco před zápasem, zítra si k tomu zase určitě povíme a jak jsem říkal, jediné, co můžu říct, že prostě věřím, že to protrhneme a i kdybychom nedali zítra góla v přesilovky, tak stejně ho dáme 5-5 a vyhrajeme, takže je to asi jedno. Děkuju, tak Pavle, zapni si mikrofon. Čau, Kubo. Ty jsi už naznačil teďka, prosím tě. Nedostává se to trošku jako do té hlavy přece, že vy na ten gol se tak hrozně nadřete a tam jako přijde jako jedna hloupá chyba, bum, bum a on to prostě spadne. Není to takový ten psychický tak a trošku? Určitě to není nic příjemného, ale asi se trošku budu zase opakovat. Série s Varama, dali jsme 11 gólů, nebo 11 to bylo, 11. A nechci říct, že ani nevíme, jak jsme k tomu došli, to vůbec ne, ale samozřejmě prostě to se každý zápas nedává, tolik gólů, nám tam zase v tom zápase spadlo víceméně všechno, na co jsme šáhli. A teď bohužel prostě první do zápasy jsme dali góla, tak se to trošku zase otočilo, ale jak jsem říkal, tím, že jsme byli úplně jaloví ty první dva zápasy a nešli jsme tam tím týmovým výkonem a tím, že to fakt urvem. Více z toho ružičky jsme udělali neskutečného golmana, který měl dvě nuly za sebou, tak určitě to není nic příjemného, ale už v sezóně jsme si nějaký ty vlny protepěli a věřím, že prostě dnes tím výkonem jsme si dokázali, že jsme zpátky zase a i když jsme se, dali jsme sice dva góly, ale zase jsme se trápili v té koncovce, protože těch šancí jsme tam měli na to dost, aby jsme dali víc gólů, nebo minimálně vyrovnali, tak prostě věřím, že zítra to zlomíme, nebo už dneska jsme to zlomili a zítra vyhráme. Koukáš se na ten zejtřek, nebo si je důležitější říct, že máte tu sílu vyhrát 4x za sebou? Určitě máme sílu, určitě. Samozřejmě není to nic jednoduchého a nebude to nic jednoduchého, ale věřím, že zítra vyhrajeme, pak samozřejmě uvidíme, co dál, ale nikdo si nepřeje nic jiného, než to zvrátit a zahrát si ten sedmý zápas. Tam vypadalo na konci, že tam něco zkazovalo na boleslavskou lavičku, tak to s Radim Rudičkou říkal tohle?
To nemůžu úplně komentovat, co jsem říkal, ale samozřejmě emoce tam byly už v tom konci. Něco oni řvali na mě, tak jsem jim to vracel a to je takový klasický pošichování playoff, přesně tak. Super, díky moc. Díky. Developerská společnost D+D Real, generální partner HC Dynamo Pardubice.